Ticho tady! Klima! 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 Nemlejte ho! Seděte si, nevidím! Tak si vemte brýle! Klima! Co jsem řekl? Chlap se zbláznil. Co tě nemá? To je člověk od cirkusu. Klima! Důvodu! Klima! Důvodu! Teď už toho mám srobenost! Pozdě, už jsou tam! Chovejte se za mě! Co bych se schovával, já se jich nebojím! Nějaký muž tu zešíl, ale vlezl do lví klece. Pošlete sem okamžitě ambulanci, se zřízenci. Pojďte ho! Nemlejte je, vy surovce! Nebo za sebe neručím! Nahoru! Nehybejte se, člověče, nebo na vás skočí. Kam pak na mě s těmi strašáky? Hedino! Nemlaďte je, povídám! Víc než pitím a týráním zmůžete vlídným slovem, pohlazením nebo pamlskem. Taková milá zvířátka, vy takhle týráte. Víte, staří braží, no, podívejte se. Vidí, že je od cirkusu. Je tam uvnitř. A to máme jít za ním do klece? Na to nemám náladu. Buď jestli vyjde z klece. No nedá to. Hyla! Kam toho pána odvážejí? Do blázní. To je hrozné.